My bychom k tomu chtěli říct jenom tu věc, že jsme vydali prohlášení, tím ta situace po nás končí. Chtěl bych říct, že každý hráč našeho mužstva měl nárok na to si pohár půjčit na soukromou oslavu. Každý hráč, kromě již zmiňovaného Dominika, ho vrátil v pořádku. Všechny náklady spojené s touto nešťastnou událostí samozřejmě uhradí pan Hašek ze svého. Já bych neříkal, jaká to je částka, my víme o pokutě 150 tisíc a faktura za pohár, která je, tak samozřejmě v plné výši a je to samozřejmě smutná událost pro ten klub. Je to špatná zážitost, na druhou stranu bych chtěl říct, že se to nezúčastnil žádný jiný hráč této akce, než ten zvýše jmenovaný a to je potřeba zdůraznit, že všichni ostatní ten pohár vrátili v pořádku. Já si myslím, že každý hráč si váží toho poháru a podle toho k tomu 99% hráčů přistupuje tak. Já bych si vůbec nemyslel, že pan Hašek k tomu nemá úctu, to právě vůbec není pravda, protože zřejmě se to událo až po odchodu pana Haška, ale bohužel to bylo na jeho akci.